Prosím tě, musíš to ještě chvilku vydržet. To nejde. Já už to nevydržím. Juli, zkus to. Děda tady bude každou chvilku. No. Julie, proboha. Dědo. To nemůžeš aspoň jednou do té porodnice vydržet. Dědo, promiň. Zaplať pánu pane doktore. Co máme dělat? Nic. Ostatní nedělejte nic. Teď už je to všecko jenom na Julii. Díky. Janku? Ano? Janku, já si myslím, že už je to tady. Jako, že budeš rodit? Jo, asi jo. Dobře, fajn, vydrž vteřinu, jo? Aha. Dělej. Dobrý den, Linhard. Já bych potřeboval sanitku. Moje přítelkyně začíná rodit a čeká trojčata. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.